Ahojky, máme tu další den můj na talíři, jako člověk, co už zhubnul skoro 70 kg a chybí mu posledních 22 do cíle. Ráno jsem začala ovesnou proteinovou kaši, kam jsem si dneska dala kiwi a proteinelu. Jednoduchá, ale výborná snídaně, která mě vždy zasytí. K obědu jsem měla opět boloňskou omáčku s těstovinama a sýrem. Já to prostě miluju. Není lepší kombinace než těstoviny a sýr. No nemýlim se. Dneska odpoledne jsem si potom dala i Red Bull. Potom jsme jeli s kamarádkou podívat se do obchodu. A představte si, pod dlouhým hledáním jsem konečně našla podprsenku, která mi opravdu sedí. A nejen to, konečně jsem našla i džíny, co mi opravdu padnou. Fakt super. Tak, ještě jsem byla nakupovat dneska, tak se pojďme na to podívat. Jsem si koupila džíny, konečně obleču džíny, 46. Akorát, že jsem je omylem zaměnila a vzala si jiný. Takže to tam půjdu zítra vyměnit. Potom tenhle svetr, co jsem taky koupila v Tesku, velikosti M. Fakt vypadá moc krásně, s tím jsem mega spokojená. Koupila jsem si vtedy takový rostomilý hrneček na kafe. Úplně jsem to musela mít, prostě boží. Pak jsem koupila tady tu mističku a jelikož kočky mají růžový škrabadlo, tak jsem řekla, že jim koupím růžovou mističku na vodu, aby to ladilo. Pak houbičky na nádobí a taková klasika. Jo, ještě tady to na máslo. Na snídaní mám tady borůvky, nějaký polívky, což není úplně zdravý, ale miluju to. S citronem. No a k večeři jsem měla míchaná vajíčka s uzenou vepřovou panenkou, zeleninu a borůvky a to je všechno. Ahoj!